Už přes měsíc otřásá německým internetem, televizí i ostatními médii osoba neznámého komika, vystupujícího pod jménem Adolf Hitler. Pravíte, jaké je dnes datum? 20. srpna. Ano, a jaký je rok? 2016. Představení už je tady zás. Jsme udělali především proto, že máme pocit, že v roce 2017 a v naší současnosti už je tady zás. Dovolte mi, abych dnes u nás ve studiu přivítala po delší pauze ve veřejném životě vám všem velmi dobře známého hosta, pana Adolfa Hitlera. Dobrý den. Dobrý den. Byl jste vůbec u Wehrmachtu? Pochybuji! Při nejlepší vůli si vás nedokážu představit v uniformě. Vy byste ani nenašel cestu do Polska, když nedokážete najít svou vlastní uniformu. Zatímco já vím naprosto přesně, kde má uniforma je a kde se právě nachází. Čistírně! Já mám rád takzvaný komplexní divadelní zážitek, a to podle mě znamená, že když jdete do divadla, projdete si celým spektrem emocí. To znamená, že se za A zasmějete. Rád vás poznávám, pane Hitlere, hodně jsem o vás slyšel. Za B se dojmete, za C o něčem musíte přemýšlet. Právě proto Německo potřebuje změnu. Potřebuje revoluci. Potřebujeme zodpovědnost a sílu. Naši zemi musí vést někdo, kdo rozhoduje. A kdo za svá rozhodnutí ručí svým tělem, životem, vším! Svět je plný lhářů, kteří nám slibují takové lži a takové nehoráznosti, že kdybychom jim uvěřili a dali jim možnost, aby se stali neomezenými vládci, tak jako se jim stal kdysi Adolf Hitler, tak by to s námi dopadlo stejně jako tenkrát. No a teď máte možnost se do divadla Na Jezerce podobným lidem přijít vysmát. Když je národ zdravý, sám pozná, co je dobré a co ne. A to je moje řeč. Promiňte, to je ten přenosný přijímač. Máte mobil, dáte mi číslo. Hitler!